Co lidi? Jak tady pokračování toho předchozího videjka. A můžeme jet. Jsme nějaký policejní auto. Tak. Radio. Stumem. Tak, můžeme být. Ale žádně na něco. Je, tak ale počkej, tady nějaký je. Já jsem pak neviděl, že tady nějaký je. Tady v tu hodinu tady nějaký nebývají. Ale dobrý. Aspoň tady něco máme dneska. Tak. Pokračování příště. A já. A teďko, pokračování příště. Tu je nějaký... Tak, nebo na něco. Co teď není. No a nevíte, jestli tady něco jezdí, ten nějaký dák s penězma? Asi něco. Tak. Jdem vyjet. Jo, až si nějakou hodinu odjezdí. Dobrý. Tady je vlak. Čau. Dášku. A jdeme, nevím, co budu dělat. Jo. Tak, můžeme vyjet. Pum, pam, pum, pam, pum, bej, pum, pam, bej. Pum, pam, pum, pam. Tak. To nikdo neviděl. Není tohle. Můžeme vyjet. Já to teď nebudu o minutu komentovat. Protože nebudu postavit body už. Tak. No, pěkná. Tak. Já hlavně nechci žlutej dolar. To fakt nechci. Bum! Jsem profesionál v hopsání. Vidíte? Tak. Nemůžu dělat drifty. Je ty hráči mu fakt překvapuje obsaz. Bum. Tak. Můžeme vyjet. Jsem řekl, že to minutu nebudu komentovat. To udělat teď za jump. To je jedno. Nebudu to komentovat, ale prostě to komentuju, takže prostě. Jestli mě bolí pusa, to je jedno. Tak. A teďko nebudu komentovat 2 sekund. My už to budu komentovat. Tak. Dobrý. Dobrý. Už jsem tady do města, Už jsem tady do města, aby jsem... No, už je to udělal. Jo, nápad, já už stantovat. Pojď se jako užutovat jedno. Pojď, žiju. Ale moje motorka hasena. Ukáži je? Jo, žije. A jak mám vyjet, jako kudy, nebo jako kudy? Jo, tudy. To jsem vás odeběli ta lékuta, prostě. Tak. Op. Komentujte. Dobrý. Jdem vyjet.
Takové machal. To jsem takový no. Mám max 9 minut, 4 minuty. Tak, jdu dělat stunty, vodičky. To je dobrý nápad. To je hodně dobrý. Proč? Co dělám? Já to nechápu. Proč? Letím. Rychle, jdu. Že? Když se nabuvám, tak video končí. To se nepočítalo, to ne. Tak čau, ličky.